Takže když lidi, já jsem Angrodák a vítám vás u dalšího dílu z mý série, kde prostě jedeme po každý s jiným tahačem ve hře Eurotrack. Jo, e, možná bych té sérii mohl vymyslet nějaký rozumnější lepší a kratší a ne tak složitý název. Každopádně, tak jak jste si psali pod minulý díl, už se nám tady na multáku zase jako tradičně stmívá, zase pojedeme v noci, ale zatím ho vidíte Každopádně, jak jste si psali pod minulý díl, dneska jedeme s Mercedesem New Actros. V příštím díle vezmu uh, Renska, toho druhýho, ne Magnuma, ale toho druhého, protože další požadavek tam byl na novýho Renaulda, ale tady ještě nový Renault není přidaný. Takže po vezmu toho jakoby novějšího, dejme tomu. Každopádně v dnešním díle pojedeme tady s New Actrosem. Pak si ho ještě detailně ukážeme. Samozřejmě pěkně vedne na singlu, protože tady na mulťáku už se zase stmívá. Jinak jedu jako vždycky na serveru Evropa 2, nebo jako vždycky, jako minule, a protože se mi tady prostě líbí pingy, které jsou tady pěkně stabilní, i když tady hraje kupa lidí. No a máme vybranou zakázku, která je z AKESu a je do PC. Tím pádem pojedeme zase z Brna, ale nepojedeme na Polsko, tak jako, tak jako, jindy a jako bylo už takový nepsaný pravidlo předchozích dílů, ale pojedeme na Pec. No, jinak teda zase opět je to úplně, úplně nejvíc, nejvíc vypimpenej, vyhypenej. Mercedes, mám v tom, mám v tom e, nejsilnější motor, teď nevím, kolik ono to má koníků. Na to rychle mrknem. Každopádně jo, tady ten, tady ten Mercedes jede hodně, hodně pěkně. E, 625 koníků v tom máme. A máme v tom převodovku 12 kW, tady ten PowerShift G281. Prostě jede to pěkně. Nestěžuju si. I to barevné provedení se mi celkem líbí, jinak můžete si všimnout, mám oddělaný už winter mod, takže už tady není žádný debžotský sníh, ale Holt Mulťák si řekl, že zrovna dneska tady budu napáčet ve chvíli, kdy na serveru bude 2011, takže už se bude stmívat. No a prostě z toho důvodu, z toho důvodu prostě bude zase tmáno, jako nechápu to prostě, po snad, když se zapnu mulťák, tak tak je tmavo a prosím tě, nemluv mi do voice chatu, když natáčím, děkuji. Každopádně já teďkom zajedu do Akesu pro ten návěs a jakmile ho budu mít zapínat nebo ho budu mít za play, tak se ozvu. Takže připneme si pěkně náš návěs. Který na sobě má reklamu přímo tady na firmu, na AKS, kde ho připínáme. Ještě furt je trochu vidět, takže furt ještě je trochu vidět ten náš táč. A teda si ještě zapnu nosníky. Ať nám to svítí zase jako vánoční stromeček. Jo, teď se dokonce rozsvítily pouliční lampy teprve. Ale já musím svítit už o čtyř od odpoledne, protože je to pravidlo tady na serveru. Což úplně nechápu, proč se tak brzo musí svítit, i když je teda pravda, že při winter modu už je šero tou dobou, ale prostě proč to tady je, i když winter mod není jako povinnej ani v zimě, hmm, nevím proč se musí tak brzo svítit. V noci bych to dal, že prostě ve tmě od nějaký hodiny se musí svítit, ale proč je to už o čtyř, to úplně nechápu. Každopádně, my už tady uh, na zpět na dálnici na naši cestu. Máme před sebou 580 km, něco málo přes. No a my si pojedeme prostě do PC. Ani nevím, co vezeme. Tady se podíváme. Hroznový víno 14 tun do Tradeauxu. Pěkně, pěkně fajnově, takže, takže určitě, určitě to bude fajnová cesta. A já nevím, jo, takhle, takhle, takhle. Dobrý, rovně jedu. Angino rovně jedeš, překlikáváš ty e, obrazovky navigace, až z toho zabloudil. No, každopádně já to teď mříznu na dálnici a pofrčíme po dálnici. E, jinak, e, moc děkuji za ohlasy k minulýmu dílu, doufám, že tenhle díl se vám bude taky líbit, tak jako ten minulý, že bude mít podobné ohlasy, spoustu komentářů, spoustu zlídnutí, lajků. Moc za to děkuji, jsem za to vděčný. A Jasně, jasně, napište mi klidně i pod tenhle, pod tenhle díl, který tahač bych měl vzít potom po Renoldu. A já ho, já ho určitě vezmu. Sice teda postupně je jistý, že vezmu každý tahač, co je ve hře, ale jo, prostě klidně vám to, klidně vám to udělám, po který si řeknete, tak ten natočím. No, tak a my tady, my tady jedeme teď směrem na Ostravu, na Bratislavu. OK. Takže, takže tady pojedeme, pojedeme jakoby, jakoby na Slovensko, ale míříme, míříme trošku jinam. Tak a teď už, teď už to točíme na to Slovensko. Pryč od Polska, pěkně, Jedeme na Banskou Bystricu směrem, kam teda nemíříme, ale točíme se tím směrem, takže to tam určitě, určitě nějak krouhneme přes uh, území našich slovenských bratrů. A tady máme, tady máme uh, osmdesátku, kterou jako myslím si, že není potřeba dodržovat, protože přece jenom jsme na muťáku nikdo nikde a těch 120 je takových jako v pohodě prostě jsem spokojený s rychlostí, kterou jedu a rozhodně ten Mercedes je pro mě lepší táhač, i kdybych jel směrem na Polsko teď někdo jede proti, zdar, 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 zdar každopádně tenhle ten Mercedes by byl na tom určitě líp, i kdybych ho vzal do Polska protože tam ty mítný brány a rozjíždět se na mítných bránách s tímhle Mercedesem je v pohodě, ale s tím Dafem minule to jsem si, to jsem si pěkně dal Pěkně dal do těla, protože prostě. líný línej trakto. A ah. ještě, že dneska máme médiu, takže Prokiáž má asi radost, protože tohle ten New Actorus je jeho docela oblíbený tahač. A tady jsem teda málem, málem blbě odbočil, ale naštěstí by se to dalo projet jako ten sjestrovně, kdybych blbě odbočil, no ale. Naštěstí jsem si toho zavčas všiml, že jedu pryč, Respektuje, že mířím tak nějak do prostřed. No a já se vám zase ozvu, až bude něco zajímavého, protože prostě jedeme po dálnici, máme přece už 400 km a prostě, prostě tak no. Tunel, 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 Joyt metro. No, každopádně teď přijíždíme do Bratislavy. Takže zdravím všechny uh, slovenský sledující a slovenský fanoušky. Každopádně uh, jenom tady proletíme kolem a jedeme rychle pryč, protože není čas zbývá nám 400 km ještě. A to je ještě pěkná štreka. No, každopádně jedu tady 45 na 90, což by asi místní policisté nebyli rádi, ale já na ně drbu, protože já vezu, co to vezu, co to vezu, hroznový víno, přesně tak. A nevím, jaký mod té navigace jsem chtěl. Myslím, že, myslím, že tenhle ten používám. Já jsem strašný autista. Já potřebuju, nebo jsem zvyklý mít tady ten, ten, ten pohled euh, navigace. A prostě mě irituje, když mám přeplou navigaci na jiný pohled. Ale přitom bych si ji mohl úplně vypnout, protože ji mám na palubce a zrovna tady v tom Mercedesu je pěkně vidět celou dobu a mám ji prostě v palubce. Hmm. Prostě jsem autista a potřebuju tam vidět ty kilometry, potřebuju vidět e, digitální rychlost, když ji uvidím na budíku a prostě stav paliva, stav účtu a všechno tohle potřebu nutně vidět. Jsem autista, jo. Každopádně nám zbývá 300 km a já se zase odmlčím. Tady projedeme hranice teda. Jej, člověk se to vypl winter mod a tady už jsou balíky na poli. No, čím to asi bude, že by tím, že tady jsou ty balíky, když byl winter mod za play a byl tady sníh. Každopádně tady to vesíčko, co jsme teď právě projeli, nemám rád a vždycky jsem se tady vyštípal. Nebo snad vždycky jsem se tady vyštípal. Protože ono to tak jaksi zvláštně vynáší a nedá se to úplně prosvištět v plné rychlosti. Každopádně. Teďkom jsme to zvládli s přibržděním projet. Nám zbývá ještě 290 km do cíle. Což je určitě fajn tady po levé straně jsou zase jakýsi kopky slámy, ale nás nezajímá, tamhle pěkná věžička no, pěkně mostek krásná krajinka tady a popravdě trošku mě štve, že nemám Skandinávii DLCčko, protože tam je to úplně nádherný a fakt jako krásný krajinky ale třeba si ho do budoucna pořídím právě kvůli těm krajinkám tady máme e, maďarskou benzínku, nazdar nazdar Ona je z obou stran, dokonce. Mm, fajnovka. Jej, tady projíždíme zatáčky, brutální, a budeme sjíždět z dálnice, odbočovat. Vypadá to dokonce, že už nepojedeme po dálnici, už pojedeme přímo na Pec, ale nevím teda, jestli je nebo není to dálnice. To by mě docela zajímalo uvidíme, jakmile se tam dostaneme, ale jako asi to bude, asi to bude dálnice. Jo, to vypadá jako dálnice, jenom přejíždíme z dálnice na dálnici. Každopádně máme tady tady ten krut safírek, kde se krásně ničí, ničí tahače, když tam vlítnete trochu rychlec, tak to pak se držíte s vodidel a krásně si dřete tahač, tak najedeme, najedeme sem, nikde nikdo, takže se nemusíme rozlížet dávat přednost, prostě tam vlítnem a jedem. No a budeme pokračovat tady po dálnici kousíček a znovu budeme sjíždět. Zbývá nám ještě 210 km. A tady se budeme teďkem chvilku motat, musíme se držet v tomhle pruhu, aby jsme měli naš seget a pec, protože do PC jedeme. Takže nám zbývá 150 km do cíle, my tady projíždíme přes nějaký sjezdy, které jsou stejně uzavřený, protože jsou tady jen tak na vočko, aby ta dálnice byla zajímavější. Každopádně my už budeme za chviličku v cíli. Krásně nám cesta ubíhá, média valí, jedeme, jedeme. Úplně na pohodku a prostě v pohodce. Nebyla žádná kolize, máme teda 1% na tahači udělaný, ale to je, to je z toho důvodu, že už jsme ujeli určitý počet kilometrů, tak se nám dalo procento na kola, jakoby opotřebení, dejme tomu. Takže, takže to není nic zvláštního, nic divného. No a prostě jo, nám zbývá už dokonce jenom 110 km. Za chvilku pokoříme tu hranici 100 km, což je určitě fajn. A bude nám ta cesta zase o to líp utíkat. Venku máme 15 stupňů, jelikož, jak jsem říkal, mode je vypnutý. No a tady nevím, kde na Mercedesu zjistím, kolik má na je to. Každopádně má na je to docela dost, protože ho zas tak krátkou dobu nemám. Jo, tamhle 57 895 km. Jestli to čtu dobře, není to moc jasně vidět na té palubovce. Tady je tahle šílenost, kde nikdy nevím, kam mám pořádně odbočit, abych si dobře. Ale Tady to projíždíme rovně, takže nás to nezajímá, zapneme si stěrače, protože jen tak. A, no, kecám, prostě jsem z nějakého důvodu mě stěžkla ruka a zmáčkl jsem ty klávesy, tak jsem zapl blinkra, a zapl jsem stěrače. No a my tady projíždíme nějakou zase rakouskou benzínovou centrum stanic, odpočívadel, tankovací místo prostě. No a zase zajíždíme do tunelu, jo, krtčí norá, tunel, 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 zase není tunel, ale zase bude tunel, jo, tunel, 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 no dobře, tady ve hře to není zase tak prýmový jako v reálu, ale v reálu mě tunely baví, tunely jsou fajn. No ale teda je pravda, že úplně jako bourat bych v tunelu v reálu nechtěl, no. Ale nad tím nebudeme špekulovat, tady máme zase betelnou zatáčku. Která je teda docela vražena s vratčíma tahačema. A už se mi taky stalo, že jsem se tady převrátil, ale ostatně komu ne, když tady lítáme na tom serveru 150, že jo, když máme je 80. No a my už budeme sjíždět a už nám zbývá jenom 28 km do cíle, což si myslím, že je fajnový a ta cesta nám krásně utekla. Posledních 100 kilometrů jsme takhle strávili bez střihu společně a tady dokonce se nedá jet nikam jinam, než jenom na ten péc. To jsou silnice jenom na oko, na té mapě. Jo jasně, ono to jako nejde projet rovně, protože není kam najet, ale ta silnice pokračuje, ale jenom, jenom jednosměrně, jakoby není ten sjezd ještě někam pryč. No, každopádně tady, tady jsem nikdy nebyl v Akesu, koukám, v PC nebo u PC. Tam je šedá silnička, jinak jsou žlutý, že jsou objevený, což, což je zvláštní. Ale holcem tam asi nikdy nevezl zásilku, jak jsem tam nezajížděl. Úmyslně, já přece jenom nemám proskoumaných 100% silnic. Ani zdaleka. No a my už se tady blížíme do PC. PCS, jakože, ahoj, PCS. A tady asi bude docela nával tahačů, bych to tak viděl, ale moc jich tady není, člověče. Hmm, to koukám, že tady jsou se mnou jenom dva lidi, koukám, jak puk. Tak, ty jsi daleko, takže na ten kruháč vlítnu. Třeba tady ten kruháč chápu, na rozdíl od minulého dílu, kde ten kruháč je úplně k prdu. Tady jsou z něj aspoň, aspoň, ty tři cesty. Když už nic. Červená! A už není červená. Už je zelená. Takže můžu jet legálně. A ty, kam se tady odbočuje? Tady se odbočuje za přechodem. Skvěle, takže takhle odbočíme. Nazdar, nazdar, Scania. Čus, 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 čus. čus. Nebavíš se se mnou, jo? A ani nebudeš, jo, říkáš. Jako vážně. No, ty seš chuligán. Promiňte, ale spěchám přeskočit. Jo, vynikající práce. Hmm, dej to sem, come on. Skoro tisíc XP. Ok, takže tohle by bylo všechno pro část z multáků, kde jsme vezli zásilku a za chviličku pro vás je to hned. Se uslyšíme z části na singlu, kde si ten táč trošku víc rozebereme. Takže jo. Takže já vás zdravím tady u části ze singlu, kde si ukážeme tady toho New Actrose, který prostě jo, je takhle fajnově modrý. Já ho teda zasnu úplně. Úplně nejvíc na něm se líbí ta značka, která prostě je v topu. BH prostě, brňák, až dět. 74, 24. No mňami, parádička, v topu. Každopádně, závodní rychlý pruhy, protože prostě jo, chromovaný lištičky, detailíčky, jasně. Tady má vejfuk, nemůže ho mít z druhé strany, což mě trošku irituje, že nemá to boční obložení, symetrický. Bílý runry, chromovaný poklice, nebo disky vlastně všechny. Tady má nasávače, jasně, střešní vokínko. Zevnitř, zevnitř vypadá takhle, to asi všichni ví Trošku mě štve, že nemá podsvícený tady na těch dveřích Ty, vlastně ovladač zrcátek a stahování oken Není podsvícený a na druhou stranu to logo na volantu strašně září, strašně svítí Tady máme vysílačku, tachograf, jasný Tady nějaký fičurky, válenda já tady mám dokonce tamhle to zrcátko, ty to koukám, to na většině táhačů oddělávám, protože se mi to tam nelíbí. No, interiér je pěkný, samozřejmě mám ten, mám ten nejdražší zase opět. No a zvenku, světýlka, po nastartování se rožnou malý LED denní svícení, takový blbůstky jenom. Pak při se rozsvítí vlastně obrysy a, a poziční světýlka já si tak jako říkám, že bych možná mohl na ty světýlka zrovna zajet do stínu, kde teda jako úplně to bude vidět líp. Takže já to zhasnu ještě jednou. Jo, rozsvítí se po nastartování ty malý světýlka. Pak první level jsou pozičky a vlastně obrysy. Pak jsou tlumený a pak jsou zhaslý světla. Pak jsou dálkový, kde samozřejmě mám zase rampy, ať to svítí jak vánoční stromeček, fajnově. No, ta barva je taková pěkně temně modrá. S Wintermodem to nebylo úplně vidět dobře na streamu, kde jsem tady s tím Mercedesem jel. Každopádně je to taková pěkně temně modrá s bílou, s bílou hodně kontrastní. A jako docela se mi tady ten tahač líbí i vzhledově, i jízdníma vlastnost má. Je to, je to, jeden z táčů, který mi rozhodně nevadí, ale není to můj nejoblíbenec, nej, nejoblíbenec, ale někde v tom že v říčku oblíbených táhačů určitě bude. Jinak tady je teda 1863, což e, pořádně nevím, co, co znamená, protože když se tady podíváme, tak ten tahač má 625 koní, Nevím, co znamená 1863, ale prostě to na něm je od výroby a asi to bude nějaký typový označení. Normálně teda táče mají na sobě tady číslo, číslo, což odpovídá výkonu, ale tady u Mercedesa to výkonu opravdu neodpovídá. No a já si myslím, že to nebudu už protahovat. Děkuji vám za zhlídnutí tohodle dílu, kdy vlastně ukaž svůj trak, nevím, jak to pořádně pomenovat pořád. Což je docela ostuda na to, že tohle je čtvrtý díl. Hm. Každopádně, jo, tohle by bylo všechno. Já vám děkuji za zlínutí. Pokud se vám díl líbil, určitě zanechte like. Napište mi do komentářů, jaký track vzít po Renoldu, který bude příště. A jo, zanechte like, odběr komentář. Pokud se vám tohle video nelíbilo, samozřejmě dejte klidně dislike, mě to žít teda nebude. No a mějte se fanfárově, já se budu těšit, že se podíváte na další video. Podívejte se na naše starší videa a. Jo, jde se fanfárově ke <coughs>